Čau. Ahoj, já jsem Martin z kapely Jelen a dneska mě tady Bětka naučí míchat božkovkoládu. Jdeme na to, těším se. Tak jo, tak nejdřív si musíme vzít shaker. Shaker, aha, a ten já nemám. Ten nebudeš mít. Tak když nemáš shaker, tak si vezmeš zavařovací skleničku se šroubovacím uzávěrem. No, tak těch mám doma plný sklep, tak si s tím udělám od babičky. Shakery. Ano, přesně tak. Tu sklenici naplníme ledem. Mm-hmm. Tak, teď přidáme velkýho panáka Božkova kávové. Tak já si vezmu skleničku, velký panák. Velký panák 0,4, jo? Dáme ho tam. Teď přidáme kokosový sirup. Mhm. Jo, ale to úplně asi jako doma nenajdem takhle. Když to nemáš doma, což je dost pravděpodobný, tak ti postačí kokosový mléko. No, tak to, tak. Už je lepší. Potom si přidáš stejně, jako si přidal kokosovýho mléka, tak i smetany. A nakonec to dolejeme ananasovým džusem. Tak, zavřeme shaker. Ty si to zavíčkuj. Tak. A pořád. Hlavně žádný ztráty. Tričky, super. Tak, teď si to otevři. Nejlepší fáze, že jo? Nejlepší fáze, fáze nalívání. Tak, teď tam dáme jenom ten led. No. Když na to koukám takhle, nechtělo by to nějak ozdobit? Chtělo by to ozdobit. Ovoce, že jo, aspoň tam dál. Přidáme ten ananas. Tak jo, tak na zdraví. Na zdraví. Ty jo, to je vynikající. Jsi dobrá. Ty taky. Dík.